Maškarní karneval rozhýbá děti z Petrovic a Marklovic. Svatební veletrh přilákal na zámeček mnoho lidí. Svatební veletrhy jsou velmi oblíbené. Pro budoucí novomanželé a zvláště pro nevěsty je to důležitá dávka potřebné inspirace pro organizaci jejich svatebního dne. Organizuje to přímo zámeček Petrovice ve spolupráci s Včelí bankou a nabízíme tyto služby pro novomanželé, aby věděli, co vše se nabízí, co se týče svateb. Nabízíme tady i tance svatební a veškeré ty služby, aby věděli, co můžou čekat i od té svatby. U Karviné se akce tohoto druhu konala pod názvem Kouzelný svatební zámeček, kde hosté mohli objevit všechny potřebné informace k zdárnému průběhu jejich dne D. Pozvání přijalo opravdu mnoho vystavovatelů. My jsme vlastně svatební salon, který vlastně nabízí svatební šaty na půjčení nebo vlastně už prodej a společenské šaty a půjčujeme panské obleky. Momentálně zde máme asi 40 kusů svatebních šatů a ze 20 kusů společenských šatů. Já nejraději dělám svatební tenisky, protože v těch má nevěsta absolutní pohodlí. Je jedno, jestli ty botičky si vezme přímo na svatbu, a nebo jestli je má jako popůlnoční. Dělám i lodičky, ale i párové boty. S pestřením celého dne je takzvaný obřad na nečisto. Probíhala soutěž na našich facebookových stránkách. Vybrali jsme 3 páry, kteří si vyzkouší tu svatbu na nečisto. Je u nás pan starosta a zkouší si vlastně ty páry celý ten obřad. Nechyběly také svatební tradice, jako rozbití talíře, sváteční oběd z jednoho talíře a další. Návštěvnost zatím je veliká, jsme rádi, že tady lidé přišli podívat se na ty všechny vystavovatele a doufám, že ještě přijdou. Jsme tady až do 18 hodin. Příprava je u svatby velmi důležitá, aby si budoucí manželé tento den užili bez stresu a problémů. A v tom jim akce tohoto druhu skvěle poslouží. Plesová sezóna se netýká jen dospělých, ale také dětí, které si maškarní karnevaly vždy užívají naplno. Také v Petrovicích u Karviné měli možnost obléci se za svou oblíbenou pohádkovou bytost a vyrazit vstříc zážitkům. Tentokrát vše bylo nachystáno pro děti z místních mateřských škol. V programu pak vystoupily samotné děti se svými pedagogy. Každá třída se svými paními učitelkami nacvičili nějaký taneček, viděli jsme tanec citronku, viděli jsme hasiče, viděli jsme tady sněhuláky a vločky. Nad maskami doslova oči přecházely a šlo vidět, že si všichni dali záležet. Každý karnevalový kostým potřebuje taky nějakou odměnu, všechny děti byly odměněny, dostali krásného smajlíka reflexního, kterého si můžou pověsit třeba na batůžek a prostě mají to tak za odměnu a budou i dobře vidět, bude o ně bezpečně postaráno. K maškarnímu plesu patří dobré občerstvení a nějaký den dáreček, na což organizátoři mysleli a pojistili si, aby opravdu nikdo neodešel s prázdnou. Ze Srbska dostane vlastně občerstvení, to znamená pitičko, nějaký chlebíček a nějaký zákusek. To vše zařídili rodiče, na to přispěli i financemi, takže tohle děti dostali jako takovou prostě svačinku. A také pokud chtějí vyhrát v tombole, tak na začátku přinesli balíček v hodnotě 150 korun, za to dostali obrázek a de facto na konci karnevalu bude velké losování tomboly a každé dítě odejde s nějakým balíčkem z tomboly, který si vybere náhodně, až bude vylosováno jeho kartička s obrázkem zvířátka nebo něčeho jiného. Přísálí se pak změnilo v provizorní cukrárnu, kde si každý mlsný jazyček vybral něco dobrého. Moc a moc chtěla poděkovat všem maminkám, babičkám, které de facto napekly různé dobroty na prodej a z toho de facto školičky si potom něco pořídí z toho výtěžku, který se potom bude. Takže moc a moc děkujeme všem babičkám, že ještě dneska pečou ty mamky a babičky, to je úžasné, protože tolik dobrot jsme ani vlastně nečekali. Také samotní pedagogové si nachystali čarodějnický tanec. S čarodějnicemi se pak děti i zasoutěžili. Sami vidíte, prostě sál je úplně plný, až bych řekla téměř k prasknutí. Rodiče i děti mají velký zájem o karneval, no taky 3 roky skoro nic nebylo, takže jsme se strašně těšili, že konečně si budeme moci zařádit, poradovat se spolu a čekáme na konec zimy a na začátek jara. Z Petrovic u Karviné, Markéta Plačková.